Už jsou tady šípkové, už jsou tady šípkové. A nebe je zatažený a modrý a zlatý a podzimní barvy se rozdělily na plný pecky, jo. A tamhle, jo, tamhle, co tam máme, koukejme. To jsme v té zahradě, Johanko. A malí cestovatelé, jak jsme se tam vždycky dívali na jaře a v létě, tak teď je podzimní zahrada a vidíme, že tam ta víla, jo, co tam klečí a má v rukou, co? No asi to samé, co má jakoby napodobení na skráních, na vlasech, tam má jakoby hroznový kuličky, takže ona drží v dlaních zřejmě hroznový víno jako jakoby symbol, no, jakoby připomínku toho vinobraní, toho podzimního, kulatýho, slunečního světu, který se zachytává v těch hroznech, jo, který teďkon si můžete dát, že jo, když si dáváte snídaní, tak do mísly, do bloček ovocných si můžete dát sladký, kulatý kuličky hroznový. Tak to je to, co se děje jakoby takhle v té zahradě teď, jo. Jo. A barvy se, všech lístků se zbarvujou, jo. Padají, jo, padají lístky zase. A to začíná takový ten krásný čas, kde ty barvy jsou takový sytý, kontrastní. Tak jdeme na procházku, jo. No?